vám přeju na mém kanále Greyhill Exlerová. Dlouho jsme se neviděli, takže dnes je ten čas, kdy jsem velmi ráda, že se s vámi zase potkávám. Mám tady pár novinek, které bych vám chtěla ukázat. Natasha Denona má nový make-up, na který jsem čekala týden, než ho uveřejní, než ho dá. Mám tady make-up Too Faced Born This Way, který si ukážeme někdy příště. Mám tady věci od Estée Lauder, které mě poslali v PR balíčku. Mám tady některé věci, které jsem si koupila v drogerii v DMku. No a to bych vám chtěla dneska všechno ukázat. Chtěla bych se s vámi podělit o moc hezký zážitek, který jsem měla minulý víkend na Styl Cabo, kde jsem měla tu čest jít jako jedna z modelek nazvaných Legendy, kdy mě zařadili ke Květě Bartošové, modelce, která byla velmi známá v nějakých 60. 70. letech a všichni určitě znáte Marízu, Marii Kadeřábkovou, která byla jedna z velmi uváděných manekín, jednak ve vlasové tvorbě, jednak jako manekína, která chodila vlastně módní přehlídky a byla velmi vidět v časopisech Móda a žena. Takže kdo jste starý jak já, tak určitě si ji pamatujete. My jsme měli ušitou nádhernou róbu od Ivety Řádkové, módní návrhářky brněnské, která nebyla ani tak moc extravagantní, ani nějak usedlá. Strašně jsme si to užili, nebo já teda. Já jsem si to užila i s těma dvěma dámami a byla pro mě čest, že jsem vůbec mohla jít tu přehlídku, že jsem se mohla potkat v zákulisí v maskérně, nebo kde se malujeme s Janou Švandovou, Evou de Castello. Maloval mě Pavel Bauer, což je jeden z našich nejznámějších letitých make-up artistů. Jako mladá jsem ho viděla poprvé v časopisech, když začal dělat make-up, takže my jsme si strašně moc popovídali o té naší o těch letech, kdy jsme byli jako teenageři, on je nebo něco asi o 3 roky mladší než já. Takže jsme zažili ještě tu éru jednak před komunistickou, před revoluční, takže jsme se měli o čem moc povídat a celý ten Styl Cabo byl de facto, motem bylo věk je jenom číslo. Vlastně tím, že byl 65. ročník, tak to pojali jako takový motto pro celý ten Styl Cabo. Byla tam jako host byla paní prezidentová Pavlová, na gala večeru v pátek právě seděli jednak Ladislav Špaček z Etikety, Jana Švandová, Chantal Poulain, paní prezidentová, tak to byla velká čest pro mě. Já jsem si to moc užila, jak vám tady dám pár videí. Myslím si, že to video, kde je hudba, musím zase stáhnout hudbu, protože nevím, jestli by to YouTube nezablokoval. Takže to jsem si moc užila. V úterý jsem byla ještě na otočku v Praze. Byla jsem pozvaná do pořadu Tinou Viktorii Kopeckou, což je vlastně farář, česká farářka církve československé husitské. Byl to velmi moc hezký rozhovor. Budete chtít si ho třeba poslechnout, tak bude podle mě v pořadu 7. v neděli příští týden o 8:30 ráno v pořadu Jak to vidí, kde se mě ptala na otázky Miss Universe, mého kanálu a tak, co si myslím o kráse, o beauty scéně a tak, takže to jsou to věci, které sdílím i s vámi zde na kanále v YouTube. Tak to by bylo na úvod. Než se vrhneme na make-up a než vám ukážu ty novinky, tak budu moc ráda, když mě dáte like nebo komentář, zapnete si zvoneček, aby vám neušlo moje video a já za to budu moc vděčná a můžeme pokračovat dál. Já zde záměrně nemám puštěný dneska žádný světlo, jsem tady vlastně naproti oknu, sice nesvítí slunko, ale já doufám, že je vidět dost, abyste to viděli bez použití světla, abyste viděli přesně ten odstín. Tak čím začnu je zase podklad pod oční stíny. MAC odstín Plain Low. To je takový ten béžový, který skoro není vidět vůbec rozdíl mezi mou barvou pleti. Takže jdeme na Natašu Denonu.
ta barva by mohla být o čtvrtičku tmavší, nicméně když se pak rozdělá, tak vypadá téměř jako moje barva pleti, takže úplně v pohodě. Takže takhle vypadá ta pleť. Vidíte, že je taková jako trošičku glow z dálky. A co se týče toho, když to dám na krk, tak vidíte, že skoro téměř nevidíte rozdíl. Je to malinko jiný samozřejmě než krk, protože na krku žádný pigment a žádný pigmenty nejsou daný, ale co se týče barvy, bych řekla, že není extra nějaký velký rozdíl vidět. Tak já se dívám, že ještě je k dispozici YP5, což je Y4, je tahle barva. YP5 je jemně s brosklovým nádechem, což bych asi taky mohla mít, ale měla jsem strach, aby to nebylo moc zas oranžový. Vždycky si tam člověk přidá stejně bronzer a to. Takže ta Y4, co se týče toho podtónu do žluta, je tak akorát, byste někdo uvažoval. Tak, co se týče nanošení toho beauty blenderu, tak bych řekla, že se to nanáší líp. Líp se to zapracuje tím, že to je takový jako až sérum, tak vypadá to na té pleti líp, trošku víc zapracovaný než tím beauty blenderem, než tím štětcem. Korektor pod oči C2, mohla bych mít C3, myslím si, že kdybych měla i ten C3, což by bylo trošičku víc růžový, v pohodě bych mohla mít, takže tak, jak vždycky říkám, neutralizovat tu modrošedou, modrohnědou, kterou máte, jako kdyby, a pak až přesto dávat korektor, který bude projasňovat. Já nejdřív udělám ale tenhle korektor, to znamená trošku ten konturovací. Tohle je odstín Bonfire. Zkusit dávat opravdu strašně malé množství. Je opravdu hodně pigmentovaná ten bronzer, takže hezky zapracovat do štětce a opravdu jenom trošku. Můžeme trošičku klidně vzít maličko té tmavé a dát to na tu vrchní partii toho víčka, protože to stejně budeme stmavovat jemně dolní, takže kdo byste potřeboval i, no tady mám teda opravdu, jsem si tady udělala opravdu pěknou vizitku zase, pane bože. Nejenom, že tady a tady ještě na nose to budu mít, no, takže. Možná bych mohla už udělat ještě i tvářenku. Já jsem byla v DMku v týdnu a něco jsem si koupila od Catrice. Tohle je tekutá tvářenka, vypadá moc hezky, Midnight Sun C01. Je taková růžová s takovým jako kdyby zlatavým odleskem. Potom jsem si myslela, že bude fajn tady ten All Over Glow Tint, což by měl být tekutý rozjasňovač a myslela jsem si, že bude trošičku víc do růžova. Nicméně je spíš takový hodně glowy, lesklej, ale uvidíme, zkusíme si ho. A co mě teda zaujala, co vypadá velmi dobře, je od Catrice tady ten Diamond Glaze Lip Gloss 040, který je jemně zase s tím brosklovo, růžovo, taková moc hezká barva. Takže kdo by chtěl ušetřit místo Rare Beauty, který bych řekla, že je v takovém podobném duchu, možná trošičku víc pigmentovaný, tak ty třpitečky mají trošku podobný. Tohle bych řekla, že je ještě víc se to třpití, protože tam má opravdu vidět takový ty zlatý, takže si to spolu vyzkoušíme. A já zkusím teda použít jenom ten Catrice. Tady mám tu Giorgio Armani, kterou jste viděli ode mě už určitě několikrát ve videích. Tak zkusím použít pouze zde tady tu Catrice a uvidíme, jak to bude vypadat. Zapracuju do štětce, nebudu to dávat hned na tvář. Trošku přidám. Myslím, že to úplně stačí. Už korektor. Světlejší. Tak, já smíchám tu Y2
s trochou Y4, abych udělala Y3, kterou když jsem já kupovala tady ten korektor, tak neměli. Vždycky dávám zde takhle ten světlejší na hranu těch rtů, abych pozvedla trošku ty rty směrem nahoru, nebo ten efekt toho zde se nemusíte bát, prodloužit trošku vzhledem nahoru ten korektor, pokud ho dobře zapracujete. Tak, myslím, že takhle to bude stačit. Mám tu taky ještě jednu novinku Sephory na základě recenzí na make-up artistka, která nás malovala na Miss Universe, tak to propagovala, že to velmi dobře drží tady ten vosk od Sephory. Fluff and Fix Brow Wax, takže já si to teďka nejdřív takhle načešu nahoru a pak až doplním tady od Benefit tu tušku, trošičku si přidám pár čárek. Natasha Denona používá tady ten svůj, on je braný jako powder foundation, to znamená, že pudr s make-upem dohromady. Pokud se dá s touhletou hubkou, tak dělá dost velký krytí, ale já ho použiju pouze tak, jak ona ho dělá, pouze jenom na zafixování zde některých těch partí, které nechci, aby se mě leskly, nebo chci zapracovat. Takže jemně zatlačím a použiju na ty partie zde na čelo a už nebudu používat žádný jiný pudr. Já jsem ho ukazovala i minule, když jsem si dělala jenom tímhle pudrem místo make-upu a vypadá velmi dobře, je v pohodě úplně, krásně pečuju o tu pleť, nevysušuje, takže v pohodě ho dám i tady vlastně na ty oční, pod oční víčko nebo pod oči, takže pokud můžete tou houbičkou, když byste chtěli, kdo nechcete, chcete mít jenom takhle, tak použijete štětec. Takže takhle by to bylo de facto hotový, co se týče té pleťovky. Já samozřejmě si přidám trošku ještě bronzeru, já to mám ráda. A půjdeme na oči. Tak já vyzkouším 02 Bronze Goods, teda od Estée Lauder, ale myslím si, že na mě to bude málo, takže uvidíme. Ona bude spíš, na mě to bude spíš tak, jak kdyby si dala nějakou tvářenku, jo. Takže tenhle 02, kdo je hodně světlej, tak určitě by byl pro ně vhodný dvojku medium. Vidíte, že je celkem světloučka. Já si přidám malinko bronzeru, který je hodně tmavý, a to je tady ten od Giorgio Armani, tohle je 120. Ten bych řekla, že je tak na mě akorát, maličko víc. Kdo nechce tolik, nemusí. Já to miluju, líbí se mi to, takže nevadí mi to. Tak, jdeme na oči. Dneska ráda, protože se to hezky hodí i k té halence, což jsem dělala i včera, takže bych si dala tady tu mini retro palet, takže použiju tady tuhle první jemnou broskvovou. Tu jemnou broskvovou můžeme maličko dát i na to spodní, ale opravdu jenom spíš dál od těch řas, aby nám to nestahovalo. Tak a tmavou zelenou, takovou matnou, budu dávat do toho vnějšího zasvíčka. Ta zelená je zase, se mi propisuje v očích, takže se to spolu propojí. Tady, co se týče kolem očí, tak tu zelenou trošičku víc. No a kdo se nebojí a může, i pěkně tuhle jemně kovově šedou. Vezmeme zase tady tu béžovou
a jemně to tady zase takhle propojíme, aby jsme neměli nikde moc, aby jsme neměli pevný přechody. Takže Natasha Denona, která je v hnědé, takové hnědé, teplejší. Zkusím teda tady Catrice All Over Glow Tint. Jak to bude vypadat, když to dám na... Jo, ježiš, to toho. On to dost teče. Když to trošičku dáme jednak tady, na ten... A tadyhle trošku ještě na tu lícní kost. On má takový zase takový jako kdyby mokrý efekt, jako měly ty tinty, nebo ty glow sticky od L'Orealu, je to taková podobná konzistence. Tak dáme si to tady nahoru pěkně na rty, můžeme si to dát i tady mezi, se to dává občas. A můžeme na rty. Takže já vám nejdřív ukážu kontůrku od Natashy Denony, kterou mám. To už je ta letitá Lion, myslím, že ten odstín Lion, nebo tak nějak, ona je taková béžová. Tenhle ten lesk Rare Beauty, který jsem ukazovala v předminulým videu, všechny ty lesky, které jsem dostala od Sephory jako v PR balíčku, a tohle je vlastně teda ten odstín Blaze, to je taková ta nejtmavší hněda, ale vypadalo to, já jsem to měla včera, vypadalo to taky moc hezky. A potom vám ukážu ještě teda Catrice, tady ten Diamond Glaze 40. To je taková víc růžová se fialkovo-růžovými květkami a uděláme si ještě teda řasenku a řasenku si dneska použijeme od Lancome. Tady tu Lancome Idol Flutterless Extension, která je moc příjemná řasenka. Prodlouží, ale neslepí, má takový úplně uzoulinký kartáček, takže se dostanete ke kořínkům. Tak. Myslím, že ta barva jako té pleti, jednak toho mýho podtónu, toho make-upu, i toho bronzeru plus, teda musím říct, že ten Goods je velmi krásný, když se s tím udělá jako kdyby tvářenka na mě. Vidíte, že vlastně ona je taková jemně maličko jak brosková, ale jemňounce. Hele, jak to dělá hezký efekt. Takže za mě 02 Goods budu určitě používat i jako krásnou tvářenku, protože je to opravdu v tom odstínu pro mě akorát, takže doma uvidíte, jak to bude fungovat. Člověk to musí vyzkoušet. Někdy je překvapen, jak některé věci mít může a něco ne. Takže konturovací tuška Natasha Denona Lion. Ona drží, je celkem dlouhotrvající nebo držící. Takže jdeme na Blaze, což je taková jako kdyby hnědavá. Ode mě by mohla úplně krásně být s tím, když máte takovouhle. Kdybych měla něco hnědýho, připadala bych si asi až moc už do hněda. Takže takhle vypadá krásně Blaze a já si to zlatavo, růžovo, oranžové. No, tak ta je až hodně, je tam hodně fialkové. Takovou jemně broskovou příchuť. Nelepí, je to moc příjemný na rtech, jako s malinkým fialkovým nádechem. Máme hotovo. Takže za mě krásný make-up, který působí spíš jak sérum. Není to nijak extrémně krycí. Není to takový ten kit, který by byl na pleti vidět, takže kdo hledáte, budete spokojení, kdo hledáte takovejhle druh make-upu. Tady s tou zeleno-šedou nebo zeleno-kovovou, bych to tak nazvala, možná teda můžu dát do středu růžovou, tělovou, kterou my si můžeme dovolit dát, tak, nebo já můžu dovolit dát na to pohyblivý víčko, vypadá to krásně. Všechno vám dám pod video. Chtěl, může si udělat klidně, já to často dělám, mi se to líbí, udělat prostě tu linku, která, já mám tady Maybelline, tady tu do zelená, potřebovala bych víc, která by byla spíš jako trávová, zelená. Nemůžu zahnat, DMku nemají, takže musím se podívat, až budu, anebo jestli to ještě stihnu. Údajně nejsem si jistá, jestli už je otevřená nebo ne.
Na Chodově by snad měl být otevřen Kiko Milano, to, co já kupuju vždycky na Maltě. Tak mějte hezký zbytek neděle, mějte se moc hezky. Kdo máte školou povinné děti, tak přeju hodně sil a nervů, protože zítra začíná školní rok. Můj Péťa jde na střední školu, je zatím zatažený, ráno pršelo, zaplať pánbu konečně, protože ta zahrada teda byla, ta zahrada a kytky byla úplně vyprahlá. Já jsem včera už stříhala levandule, předevčírem. Tak, a my jsme měli oslavu, Péťa měl 16, tak jsme měli oslavu s rodičema, tak to bylo fajn. Takže doufám, že vykročí pravou nohou do skoro už, ne že dospělosti, to ještě ne, ale přece jenom 16, 2 roky, už mu bude 18, to je strašný. Tak to strašně utíká. Kdo máte malý vnoučata nebo menší, užívejte si to, dokud to jde, protože to tak strašně uteklo a mně to je tak líto, že už ho tady nemůžu mít jako malinkýho, jak jsem ho mývala, a užívat si to s ním, protože to je zase úplně jiná síla do života. To určitě mi dáte za pravdu, že ty vnoučata, tím, že člověk je starší, tak to vnímá úplně trošku jinak, má na to víc času, nebo si na to ten čas dělá a udělá, tak je to trošku jiný. Tak jo, tak mějte se moc hezky a já se doufám zase brzy ozvu. Děkuju za sledování všem. Dejte mi like, odebírejte mě, dejte mi komentář, pokud se vám moje videa líbí, já se budu těšit na příště.